Thank you.
nám běží 50. minuta, domácí dali na 1-0, branku dal Jarda Vávra. Thank you.
56. minutě hosté vystřídali, odstoupil Uťák David, nahradil Strojkou Zahradníček Jan. Ale to je to, co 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 je to
V 61. minutě domácí zvýšili na 2-0. Autor branky Roman Brzek. V 61. minutě hosté střídají, odstupuje Holubec Matěj, nahradí ho s desítkou Nun Martin. V 3. minutě hosté snížili na 2-1. Autor branky, hráč, který střídal, Martin Nun. Thank you.
Hey!
73. minutě hosté vyrovnali na 2-2. Branku dal z pokutového kopu Klapka Filip. V 57. minutě hosté zvýšili na 3-2, branka byla vlastní. Domácí nám střídají, odstupuje Říha Lukáš, nahradil se 13. Olský Dominik. Penaltu.
Takže
žlutá karta týmu domácí, Dvořák Pavel. Thank you.
Zvýšili na 4-2, autor branky Pavel Čihák. Takže máme tu konec 5. kola mistrovského utkání prvňáci vykopané mezi domácím Spartakem a týmem FC Olympia Hradec Králové Krátonohy B. Hosté zvítězili 4-2. Branky za domácí dali Jarda Vávra a Roman Brzek. Za hosty to byli Nůr Martin, Klapka Filip, Čihák Pavel a jedna byla vlastní. Vážení přátelé, o příštím víkendu se setkáme opět doma v sobotu 15. září. Ačko bude hrát od 17 hodin s týmem SK Roudnice.
Bčko příští neděli přivítá od 17 hodin Lužec nad Cibinou. Takže to je pro dnešek vše, přeji vám šťastný návrat do svých domovů a příští sobotu se s vámi opět těším. Na shledanou. Doufám, že víš, co to máš v hubě. Tak, tak se to dobré peníze.